První poloha. Druhá poloha. Žilka. Tak, zavřeme klapky. Naktivujeme stabilizaci. Jo, můžeš. Pojď si blíž ještě trošku. Je dobrý takhle. Uděláme si přemek, jo? Ten byl ošklivý. Uděláme malou otáčku. Ne, říkám ti, nelítej nad hlavu. Tak asi jste už předná, tady, jo? Já myslím, že to bude dobrý.
tam byl nový chlapci.